mi na tobě, Kateřino, líbí ze všeho nejvíc. Ostatní ženský toho namluví a ty si tak skoupá na slovo. Krucifix, kam letíš? Já totiž nesmím ani na verandu. Ježiši Kriste, on jde taky mates. Co chceš, Pepino? Zkouším, jestli to funguje. Pepino, už toho máme dost. My taky. Matýsek se posral. Durch. Já chci počkat na Pepina a zebou mě nožičky. Jaký? No přeci moje. Tady orel! Volá orel! Co zase jste ten pták? Jestli mi navrhne, aby ho poponest, tak mu ty ho rosiňoli pošlu do údolí. Michale, kde je Pepa? Nechtěl jsem rusit sladké sny, stop, manželská erotika, není můj koníček, stop! Nechal nám tady telegram, pitomec! Losovat? O vlastní děti? Nikdy! Bacha, chce se zbavit matese. Byly jednou dvě budky, ale nebyly to obyčejný budky. Byly začarovaný, byly to kadibudky. A nežila tam Baba Jaga, ani zavřený děti v šlívku. Žili tam dva hodní lidi, my dva. Víš, čím bych chtěl být, kdybych nebyl člověkem? Čarodějem, abys mě vysvobodil.